4 děcka z téhle školy se vraceli z diskotéky z Bejloru. Možná to bylo tím, že tehdy v noci pršelo. Možná byli prostě jenom trochu divoký. Každopádně prohlasili v zábradlí, letěli 20 metrů a skončili na vodě. Přežil to někdo. Ty zprávy bylo, že byly jak zhraní, tak nalitý. Tohle bomnotem zamávalo. Hlavně s reverendem Moore. Viděl zlo úplně ve všem. V chlastu, v drogách. A hlavně v tanci. Přesně. Každou tu myšlenku někdo netrénuje. Takže jako Big Brother mě vidí. Proti. A nad ránem jsem dospěl k názoru,